tou rukou k tělu. Jo, tohle je spíš jako takový bonus pro ty, co už cvičí. Tady mám druhý bod, jo? A tady jak jsem, přehoupravu. Že prostě poletí dopředu, jo? Problém je, že se... A dostanete sem mezi vás. Nic jako neděje, jo, já můžu samozřejmě dál zvednout toho člověka a narvat jedno koleno.